Tak nacházíme se na území Ugandy. Je to země, která je přátelská, která i když měla kolonie, má za sebou britskou kolonii. Tak musíme říci, že v roce 2016, v 21. století, jsou to lidé mírumilovní, nebojovní, přátelští, kteří když nás tady vidí z Evropy, z USA, tak na nás slušně pozdraví, zamávají na nás, neútočí verbálně ani neverbálně, nekřičí na kameru, neodmítají kameru. Takže velmi chválíme tu přívětivost a to, že tady můžeme být a natáčet to opravdu v černé rovníkové Africe uprostřed louky, uprostřed pastev a jsme tady v klidu a cítíme se hlavně velmi bezpečně. Evropané si myslí o těchto lidech na základě těchto věcí, nemateriálních věcí, že jsou nešťastní. My naopak žijeme v tom přepichu, vystudovali jsme na prestižních univerzitách, ať už v Československu nebo někde v Evropě. Tady ti lidé to nemají. Nemají tolik materiálních věcí jako my, ale přesto jsou šťastní a nevyhledávají psychologii, psychiatry a právě v tom málu jsou šťastní. Co se týká chudoby, a kdybychom to měli porovnat, jak žijí tady v chudobě, jak žijeme v Česku, tak tady ta chudoba je o sdílení, že ti lidé žijí v komunitě, sdílí si společně majetek, obilí, kukuřici, sdílí si společně i čokoládu, lízátko. Můžeme tady vidět, jak lízátko koluje mezi dětma, takže je to o tom sdílení v komunitě a i tak řeší vlastně chudobu, že si předávají věci, jak kdo potřebuje momentálně. Oproti nám, kdybychom to měli nějak porovnat, tak vlastně žijeme sami, žijeme ve svém individualismu. Bychom si tu otázku měli položit, kde je to nedokonalé, jestli tady u nás nebo tady. Tady ty zákony nejsou tady nějak udržované, dodržované, nejsou sepsané. A měli bychom si položit, jestli náhodou ten náš systém, který nás chrání zákony, je ten dokonalý, nebo si položit otázku, zda tady ten jejich systém z našeho úhlu pohledu nedokonalý, je opravdu nedokonalý.